dnešní poradně vám bude radit sexkoučka Gája, kterou tady po čase opět srdečně vítám. Dobrý večer. Krásný večer. Jsem zvědavá, co poradíte Danovi. Moje nová přítelkyně po mně chce, abych ji po sexuálním aktu pomočil. Nebráním se experimentům, ale tohle je na mě moc. Řekl jsem jí to, ale ona stále trvá na svém. Bojím se, že když to udělám, nebudu si ji vážit a vztah skončí. Jak to mám řešit? Děkuji. Tak v první řadě my jako kultura nebo jako společnost nemáme příliš dobrý vztah k tělesným tekutinám. Nevnímáme je moc pozitivně, takže odtud asi pramení ta poslední věta, nebudu si jí vážit, jo, budu muset ten vztah skončit. Tak já mám takovou jako možná pomůcku, bylo by fajn, aby Dan vzal nebo zkusil přemýšlet o moči jako o určité, jako teďka možná budu mluvit ezotericky, ale o magické tekutině, která vlastně umožňuje té partnerce prožívat určité emoce. My si vlastně sexem všichni jako dodáváme nebo zajišťujeme nějaký emoční prožitky a ta moč vlastně umožňuje té partnerce třeba se cítit submisivně, třeba se cítit úplně odevzdaná vůči němu. A ty pocity nejsou sami o sobě špatné, že jo? Je určitě fajn si s tou partnerkou vyříkat, co tím vlastně chce získat, jaké pocity přes ten sex si tím chce vlastně zažít. No, takže je dobrý si to spolu rozebrat, říct si, co jí to přináší nebo co by jí to mohlo přinést. A potom vlastně začít něčím, čemu říkáme dětské krůčky, malé krůčky. Zkusit třeba ve sprše, kde je voda, kde je hygiena, kde vlastně není to riziko toho, že by se to někomu hnusilo a kde je možná okamžitá očista, tak tam vlastně zkusit třeba jenom partnerce pomočit ruku, jo, jenom lokálně to zkusit a zjistit, co to s ní dělá. Možná, že když to uvidí v reálu, co to s ní doopravdy dělá, co jí to přináší, tak bude schopný po malých krůčcích třeba tuhle praktiku nějakým způsobem zakomponovat do jejich erotického života. Mm-hmm.